vystavený se slunce. Prvního videa já hraju. Čau lidi. Vítám vás u dalšího videa. My hrajeme tady tu Pop Prop. Jsem ještě malej a ne velký. Bude mi se... tak 6. Ne, mu 5. Ne. Je ti 5, Tomáši. Ne, to je A ti dám. Hej, ty nemůžeš. Hej lidi, dejte mi zase prosím odběr, jmenuji se Mike Bureš. Ne, a dejte mi 1 like. Mám jen 2 videjka, jedno se mi nějak nepodařilo, takže tam mám jen 1. A dejte mi prosím na něj like a odběr. Ty to pokazíš. Dělej, snaž se trošku. Ale zatím hraješ jak nuk. No, dej tam bude. Měl to rychlejší. Ale ne, koumej, pak tam nejsi. Natalie Kolančová, Natalie Křísová, Natalie Rozovaná Křipková. Tak já ti to pošlu. Ne, prostě si tam nejsi, máš až ten účet soukromý. Tady jde fakt těžší lidi. Ty jo, tady to nebude bavit. Ty jo, tady to nebude bavit. Ok, to je mapa. Tady to je. Jde. Plou. Kuně. Jo, koukej, tu musíš vám hodit taky. Tady tu musí jde to skáknout. Tady já to říkal. To pro mě. Tady to bude easy, stupí má náta. Ule. Pak to čeká. Jeden se to povrá. Tak to zatím jak rychlý. Tady to easy. Prostě mi to hra. A to hra. Málo minut. Ty jo, já mám tak. To je asi srandu, takhle ne. To musím být jinde, já to musím vyhrát. Já to musím vyhrát. Já to musím vyhrát. Já jsem vyhrál. Ja. Juhu. Ajo. Tak. Já vám ukážu taky číslo. A tak. Tak. Špatně jednu. A jeden. Tak jo, já vám tady.
tam číslo. Pojď. Pojď. Jo, tady to je. Nebude to doufám, těžkáme se. Tady to bylo těžší, protože taky blbá voda. A dostal se to jen, víte. Do kolin. Spíš tady je taky. Čau lidi. Tady to je. Čau lidi, ty to ber. Čau lidi, ty to ber.